vás Rada z Games u tohle videa. Je to opět ze hry Minecraft a z Bed Wars. Doufám, že to myslím správně, když tak ne, jestli ne, tak mě prosím opravte v komentářích samozřejmě. A začali jsme tohle video na místě, na kterém jsme končili. A tady na tomhle místě, dokud nebude nějak zrušeno, bych chtěl začínat a končit pořád. Takže my si půjdeme rovnou do areny, třeba do osmičky. Někam jde hrajou, ale doufám, že někdo je v bůl. Ano, takže jdeme do bůl. Tak. Jo, takže mám už 23 shlédnutí, což je teda, já vím, že to jde docela odběry popularitě, ale pro mě i ty shlédnutí je dost, protože 23. Na to, že mám 2 videa, tohle je vlastně naše moje, dalo by se říct, naše 3. video, tak je to dost. Zrovna 23. Netočím to hnedka potom, co jsem dotočil to druhý, protože ještě se mi to zabralo nějakou dobu, takže to točím nějak den, 2, myslím, potom, den se to stříhal, ten druhý jsem to dával na YouTube. No to je jedno, za 5 sekund začínáme, to je to podstatné. Takže jsme začali. No samozřejmě čorky se hnedka tady do druhé, jako než abych byl čorka, ale tam bývají občas jako nějaký věci. Já si počkám, než se tady nažerou, nebo než si tady vezmu dostatečně tady těch, co potřebujou, tady těch. Super, ten už staví moc, což je dobře. Takže bychom ho podkopali. A ne, budeme smradit. Jako podkopat jako kdy neodmítá, je Bed Wars, jo, ale jako kdyby se tam pletl ještě někdo, já to chci to stavět, tady na těch korubačích je hrozně dobrý, že mají na rozbětnost a účinnost. Jo, to se mi hrozně líbí, celé chudák. Potřebuji, aby to rychle dostavil, protože já podkopat tam toho zeleného a což by bylo hodně dobré. Ježíš, tak by to dostavěj, prosím tě. Nedívej se, kde je, prosím tě. Staví, velice dobré. Tak ty tak jo. Tak to se neměl, kámo. No, že jenom tě hitnu, hele, já vám jdu si pro vlaječku vašu. Teda pro vlaječku, já už si to pletu. Unreal. Jo, je to Unreal Tournament, co s čím si to pletu. Jdu ti pro postýlku, kámo, nebo kluci už ti to ničí. Jedeš pro našu, jak tak vidím. To bys musel být hodně naspídovaný. Doufám, že to nejsi naspídovaný. Kluci, pozor! Už jde! Takhle. Jo, to jsem musel doslova zašiftovat, jo, dobrý, takže kluci se hodně postaví. My si uděláme nějaký jídlo, z toho si dáme 3. Jo, to je vychází. Ten tým C vůbec nehraje. Takže ani trošku nechápu, proč tyhle leze, když stejně nehraje. Jako, tohle mi někdo ať vysvětlí, zrovna tady ti, jo, protože oni to jdou hrát a prostě vůbec nehrajou, jo, to člověka naštve. Pochopitelně. Zkus udělat toto. Nějaké to brnění. To se vždycky hodí. Tak. Iron by se hodil, ale tak ne, tak němu někdo cestu staví, takže ho asi postavím na opět, jako v každém nebo jako ne ve videu to staví oni, ale když si hraju single, tak jo, hodně často stavím já, no. Jsou hodně líbí, tak já si tady udělám ohraničení, abych nespadl.
Zrovna já, protože já jsem nemehla. Takže mně se hodně stává tady, že takhle běžím na tom a spadnu. Taky je úplně úžasný u spoluhráčů, jak jsou k vám hodní a jak mě vždycky podkopou, když tam někam. Prostě hraju v klidu, nikdo nic jim neudělám a najednou letíte vstříc zemi. Jo, člověka to naštve a fakt jako někdy si čekám, až se někde budou stavit cestu a pak jim to pohodí. Dobré, já si to nenechám jít. Takže teď si tohle zase rozdělíme. Já jsem takový rozdělovatel všech věcí. Hodíme kamaráde, to nebudu potřebovat. Tak teď si uděláme 1, 2, 7 a 3. Proč to takhle mám? Vám hnedka ukážu, tady má být 7. Proč to takhle mám? To se hnedka rozvíte. Tak. Takže začneme u armoru. Armor. Bač. A meč. Teďka. Jakož to mi to zbylo. 1, 2 irony. Tak vám ukážu, jak to dělám já. Když třeba by se nedostali k naší postavě. Odkoukal jsem to už od hodně, fakt neskutečně moc hráčů, kteří tady hrajou. A hlavně se mi ten nápad zalíbil. Takhle vlastně se zbavíte toho dřeva, jo? Takže oni se hůř bude chodit k tomu. A já jsem se teďka málem podpálil, ale to by asi nebylo moc dobrý. No, super, samozřejmě. To, aby se mi nestalo, je nemožné, že jo? Nečekaně. No, takže to tady zapálíme. No, budeme to muset, používáme to navíckrát. To je takový etapy, protože já jsem úplný nemehal, ale úplný. Tady můžete vidět. Já jsem nemehlo. Budíš k ničemu jsem. Rada z Game Taste. Rada z Game Stacy, budíš k ničemu. Tak. Jenom, že mi dojde zapalovač, ale ještě se taky zapálíme. Rada z Games. Ty si prostě. Ukážu, jak by to udělali policajti, jo. Profesionálně. Na to potřebujete i hodně toho moc, ale něco podobně, jak to udělali policajti, jo. Nebo dalo by se to tak nazvat, kdyby to udělali policajti. Karamba. Asi tohle popálíme to tady celé. Teď to tady odkopnu. Tak. Ještě tady nevidíme žádný ohýnek. Tak, tohle prostě podpálím. Až na ten vršek, kde to podpálím jako teda i nemělo být. Jak já to udělám? 1, 2, 3. Takhle. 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 Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Nevím, jestli mu budou ale stačit bloky. Do prčic! I'm stupid! Nevadí. Tebe a vás.
vás má i vás. Myslím si, že jsme vítězové. Nechci to teda nějak jako a křiknout, ale podle mě už ano, podle mě už jsme vítězové. Možná je vám divný, že nedávám před video popisek, jak třeba začátky, neumíme to a tak, ale já to tam nedávám, protože tam mám Minecraft, Bed Wars a takhle, jo, takže to tam nebude. Jo, kdyby jsme hráli normální single, tak to tam 100% bude, nějaký takový nápis, ale když nehraju single, tak to tam prostě já nebudu dávat, protože to nemá cenu. Jestli si kvůli tomu mě zrušíte odběr, nemá, jako, byla by to škoda. Ale já nebudu to tam mít, jo, takže si napište, co si o tom myslím. Pokud to fakt tolik chcete, že i byste mě za to přestali odebírat, tak já to tam samozřejmě budu psát. Jenom mi to prostě osobně přijde trošku zbytečnost, ale tak chcete. Tak to tam bude. A to já vám zaručuju. A já ten slib dodržím. Já jsem se perfektně zasekl. Nenávidím skroce v pavučině. Já ty pavučiny vůbec nenávidím. Tak proč to říkám? Že nenávidím. Ach jo. Zatím jsme se ještě nějak nezakilovali, takže se jdeme zakilovat. Fakt jako někdy si čekám, až se někde budu stavit cestu a pak jim to platí. Dobré, já si to nenechám jít. Takže teď si tohle zase rozdělíme. Já jsem takový rozdělovatel všech věcí. Hodíme kamaráde, to nebudu potřebovat. Tak teď si uděláme 1, 2, 7 a 3. Proč to takhle mám? Vám hnedka ukážu, tady má být 7. Proč to takhle mám? To se hnedka rozvíte. Tak. Takže začneme u armoru. Armor. 2. A meč. Teďka. Jakožto mi to zbylo 1, 2 irony, tak vám ukážu, jak to dělám já, když třeba by se nedostali k naší postavě. Koukal jsem to už od hodně, fakt neskutečně moc hráčů, kteří tady hrajou. A hlavně se mi ten nápad zalíbil. Takhle vlastně se zbavíte toho dřeva, jo? Takže oni se hůř bude chodit k tomu. Já jsem se teďka málem podpálil, ale to by asi nebylo moc dobrý. No, super, samozřejmě. To, aby se mi nestalo, je nemožné, že jo? Nečekaně. No, takže to tady zapálíme. No, budeme to muset, používáme to navíckrát. To je takový etapy, protože já jsem úplně nemehal, ale úplně. Tady můžete vidět. Já jsem nemehlo. Budíš k ničemu jsem. Rada z Game Taste. Rada z Game Stacy, budíš k ničemu. Tak. Jenom, že mi dojde zapalovač, ale ještě se taky zapálíme. Rada z Games. Ty si prostě. Ukážu, jak by to udělali policajti, jo. Profesionálně.
to je hodně toho moc, ale něco podobně, jak to udělali policajti, jo. Nebo dalo by se to tak nazvat, kdyby to udělali policajti. Kolamba. Asi tohle popálíme to tady celé. A teď to tady skopujeme. Tak. Tady nevidíme žádný ohýnek. Tak, tohle prostě podpálím. Až na ten vršek, kde to podpálí skvěle, jako to tady nemělo být. Jak já to udělám? 1, 2, 3. Takhle. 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 Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Nevím, jestli mu budou ale stačit bloky. Do prčic! I'm you stupid! Nevadí. Tebe a vás. Vás. Myslím si, že jsme vítězové. Nechci to teda nějak jako křiknout, ale podle mě už ano, podle mě už jsme vítězové. Možná je vám divný, že nedávám před video popisek, jak třeba začátky, neumíme to a tak, ale já to tam nedávám, protože tam má Minecraft, Bed Wars a takhle, jo, takže to tam nebude. Jo, kdyby jsme hráli normální single, tak to tam 100% bude, nějaký takový nápis, ale když nehraju single, tak to tam prostě já nebudu dávat, protože to nemá cenu. Jestli si kvůli tomu mě zrušíte odběr, nebo jako, byla by to škoda. Ale já nebudu to tam mít, jo, takže si napište, co si o tom myslím. Pokud to fakt tolik chcete, že i byste mě za to přestali odebírat, tak já to tam samozřejmě budu psát. Jenom mi to prostě osobně přijde trošku zbytečnost, ale tak chcete. Tak to tam bude. A to já vám zaručuju. A já ten sem dodržím. Já jsem se perfektně zasekl. Nenávidím se pavučiny. Já ty pavučiny vůbec nenávidím. Tak proč to říkám? Že nenávidím. Ach jo. Zatím jsme se ještě nějak nezakilovali, takže se jdeme zakilovat. Ale jestli že děje, kdo tady nadáčí, takže moc bych se tady s tím nechlubil. Takže ahojky. Já se vrátím zpět, aby jsme to zrovna vyhráli. Ach jo. Ach jo, tak. To bude z dnešního videa asi tak všechno. Ne, to stačí. Takže to je z dnešního videa asi tak všechno. Já vám děkuji, že jste se na tohle video podívali. Popřípadě pokud se vám video líbilo, dejte mi odběr, like a nějaký komentář. Snesu kritiku, ale jen tu normální, takže já to nehejty, já jsem blbej, neumím natáčet. Pokud se vám videa nelíbí, tak se na to prosím nedívejte. Takže já vám děkuji a čau.